Za to, pan Koblížek, pane Koblížku. Jo, ona zajímá ta kamera totiž. No. Proč mu to dávám, když on si to stejně hodí na zem? Koblížku, no já to vydám taky samozřejmě. Tak, dobrá. A tady si dáme pečeného čůníka. Co ty jede, chuligány? On se hrozně nerad nosí čůník, ale když ho drbete na břichu, tak tam chvilku vydrží. A to už se naučil, nikdy se nechtěl nechat nosit. Víš, čůník? Jste jsem to tam dal, jo. Jenomže nějak se mi povedlo, že ten papír se nějak jakože schrnul, když jsem... Jo, chápu to, jo. Víte, proč to bylo? Protože vy tam musíte dát ten papír a pak tu placku, která se vám takhle prověší v rukou, tam musíte hodit na ten rozehřátý pekáč. Šají vám trouba na ruce, úplně vám to opaluje v obočí a vy musíte tam umístit tu placku. A ještě ke všemu musíte to udělat tak, aby se vám vešly tři na ten pekáč, jo? Takže já jsem to tam takhle dával. A když jsem ten dával tu poslední, tak se mi ten papír schrnul. Prostě se mi schrnul, jo? Že takhle čouhal trošku. Ale jenom trošku čouhal. Akorát se přitom trošičku, maličko, dotknul takový ty spirály, co je nahoře, která to celý jakože otepluje. No a začal hořet. Jo, on našel zase nějaký sejr, já tady dělám asi nějaký docela binec, to tady jako normálně nedělám. Ale čuník zase něco našel na zemi. Já nejspíš, jak jsem tam dělal ten posyp, tak možná něco. Luky má dneska narozeniny taky šťastný, protože si jeho nejoblíbenější youtuber. Děkuju moc. Díky moc za streamy, ať se pizza povede, zdravíme. Děkuju moc, zdravím všechny, děkuju za 45 korun, pošlete spoustu srdíček jako poděkování za tenhle ten donate. Zdravím vás všechny a doufám, že se vám stream bude líbit. Čau. Tak, dobrý, plechovku vyhodíme. Tak.